My vám děkujeme, že jste se zúčastnili našich hrušeckých rybářských závodů. Neovlivníme, jestli někomu ryby brali nebo nebrali. Loni jsme dávali ryby třeba ve středu před závodama, byly tady ty problémy s tímto, že ty ryby nejsou ustálený, že nemají klid. Letos jsme dali 4 metráky měsíc před závodama. A gratulujeme Jakubovi. A pohárek. Dařilo se. Takže tady máš památku. Vladimír Klováč, zavolali náhodně nás, našli na internetu, z Brna našli plakát, dojeli se z Brna, Věra vyhrává třetí cenu. Tak děkujem, zadeskáme prvním cenu.